Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady Escape z vězení. Ano. A necháme se překvapit, jaké to bude. Maki, to jinak to nejde. Jinak oranžová mi sluší. Ale to nejde, koukej. Možná proto se jmenuje Escape? Možná. A jinak máme tady lejsky. To zase ne to nějak v tej... Nej, to zase tak hrozný. A celkem, hele, mlíko, nějaká kaše, tady něco. Palačinky to vypadá. Tohle vypadá trochu spíš jak čínská nějaká... Polívka. Polívka, jakože snídaně, oběd, nebo nevím. Ale lejsky jsou nazvat. Dobrý. Jinak, hele, máme asi testury. Krása. Teďka lidi, dávali v televizi, nevím, jestli to viděli, teďka si nepamatuju ten název, jak ten týpek 20 let utíká z toho vězení, ten film je top. Tak, teďka si tak připadám. Přesně něčím takovýmhle se brodil na konci, no možná něčím horším. Maky, Pennywise. Opět, proč ty klauny vždycky tam dávají? Nevím. Budeme kamarádi. Asi myslím, že ne, ale. Asi ne, no. Oh. Škoda. Fuj, takový hnusný splašky. Takže pěkný hnus. Okej, oby, takže Maky hlavně nespadni. Už to bylo trošku jako na krajičku, že bych jako spadla. Ale je to špatný, tady máme dokonce kost. Je celkem fajn, že tady máme průvodce. Který umřel, ale dobrý. A další umřela za náma. Dobrý. Nevadí. Takový velký roury, když se to tak vezme. Myslím si, že se takovýhle roury teda nikam nedávají, jo? Ale tak jsou fakt... Aby ty splašky prostě vylejzaly ven, no. Jo. Fuj. No. Vidíš třeba tady takhle, no vidíš, jak to tam jede, no. Tak jo, pěkný hnus. Je to celkem realistické, co si budem, ale ty roury, myslím si, že takové to fakt nedělají. Jo. Fuj. Nebo momentálně jsme malí jako mravenci, když teďka natáčíme ten... No, jak se to jmenuje, Maky? Od účka to začínáš, jo? Doprčit. To je jedno. Na konci je dead, to vím, to je jediný. nevím. Jsem nahoře. Co? Ty jsi byl nějaký rychlej. Tak přesně tak si teďka připadám. Proto tam jsou tak obří roury. Ok. Ty bugu, jak se tam jmenuje. Vidíte, já fakt na ty názvy nejsem dobrá. Není. Takže tak. Je, dolů? Tady musíme, jo, takhle dolů, já myslím, že ani dolů taky nespíme, že jako spadneme, chápeme se. Teď, a nem. Dobrý. Koho to zabilo? Holčinu za mnou. Chudák. Holčinu za mnou, bohužel, stává se. Checkpoint. Ty krása, no znamená tu část nemám rád, že jo? A tohle je celkem tlustý, to jako, to není až tak hrozný. Dá tady se to. Tady je takový nepříjemný, jak tam jde za váma ten zelený kouř, protože sem tam přesto nevidíte. Dobrý. Ale je to celkem silný. Checkpoint, krása. Ještě je tenčí, pozor. Jo, vidíš, tak kdyby to bylo ještě tenčí, tak to už by ti asi dělalo problém. No to na 100%. Ještě fakt hnusný. Ta je voda. A už vidím světlo na konci tunelu. Už jdeme do nebe, lidi. Takže tak, no. S kránkem se dostaneme. Jo, level 3. Do další roury. Jo, která je hranatá. Já jsem se propad. Já taky. Policajti na nás přišli. Sakra, už nás uvidějí. Teda sice nevidím na té obrazovce, že bysme tam byli. Jak tam jsme byli? Tak jo, sakra, už jo. Já jsem viděl. Tak jo, mají to celkem vychytaný, co si budem. Kurňa, zapli alarmy. Jak to, že já jsem furt 9, ty jsi už 10. Já jsem spadl na ten checkpoint, ty ne? Jo, to je dobrý. Už jsem se lekl. Tady jsou všude prachy. Krása. A jo, zahrajeme si šachovnice, který teda neumím. Tak to bychom museli nejdřív mít. Teda šachy, no tady jsou šachy. Já myslím šachovnici. Normálně. Šachovnici. A ne, ty fakt neumím. Hele, pej, mám jít tudy. Hej, a ten typek tamhle chrápe. No, to je dobře. Maký labirint. Labirint, ten mi moc nejde, takže se radši budeme držet za Vendou, okej. Okay. To nebyl dobrý. Takhle to dopadá, když se držíte za Vendou. Ne, většinou to projdeš. Ne. Většinou to projdeš, takže jsem ti věřila. Takže doleva. Doprava. Jo. Doprava. Ah. V pohodě. Hele, obyt. Je, máme kartu. Okej, okay. Máme kartu. Kam se dostaneme teď? Když se nám to otevře. Otevřeli jsme si utíkání. Teďka si normálně připadám, jak bychom hráli s Venom Jailbreak. Trošku jo.
a který mi moc nejde. My musíme se zpátky. A který mi moc nejde, bo co se týče utíkání z těch budov. U některých to jde, u některých, když tam je něco horšího, tak to už je kaput. Co si budem? Chápu. Ale zatím se držím, zatím jsem s tím nesekla, což je chvála Maky. To teda. Takže tak, a tady někdo umřel. A Maky neumřela. A jsme na svobodě, kde je tady něco rozlitýho? Vypadá to, že to je rozlitý nějakej... To vypadá jak prasí přípravek trochu. No vidíte, teď mi připomínáte, musím dneska prát. Ježiš Maky, teď si připomínám jak v Resident Evilu. V Resident Evilu? Proč? Hustý. A tohleto tam je taky ne, nebo někde jsme to už měli tohleto. No. Neměli? Možná, já myslím, že jo, ale době je to easy. O, armory, může... Oh, Maky? Já jsem prošel... Dobrý. Ty si můžeš tam dostat, no má, hele. Hustý, a můžem si to vzít? Ne. Ty vogo, tak čemu to tam je? Je to náprd. Tak jdem zpátky. Ale přitom jako, máš tady takhle dvě, co jsou silnější, že jo? Hmm. Myslíš si, že když se dotkneš té strany, takže ti to zabije? Hele, nevím. Potřebujeme prej speed kolu. Pojď sem, pojď si vzít speed kolu. Speed kolu. Už jsem se napil. Jo, jsi rychlejší, fakt, že jo? Jakože takový jako energiák. Jo. Ale má to přeskákej, oni to takhle obchcávají, ale ty to můžeš má přeskákat. Aha. Tím, že jsi rychlejší. Trapky. Jo. Taky jsem umřel. Nevychytala jsem můj skok a doskok, bych řekla. Takže tak. Nechci boost. Taky, hned ti to tam nabídlo, co? Jo. Dobrý. Tam už je to tlustý, Vendo, tam koukám. Už by se přes záchody. Nedostal. Ne. Rozpadl jsem se. Ježiš, to je divný, jak vždycky vyskočíš a hlava je v tom, ve stropě. Maky, rozpadl jsem se na vyteklém záchodě. Jo, a opět? Jo. Momentálně Vendo má tři smrti, čtyři smrti a já dvě. Záchody mi dělají problémy. Záchody ti... Hlavně, že když jsi doma, tak ti záchod nedělá problém. To ne. Je, Maky se neumí trefit do díry. Maky. Ty bogu, já se tam nemůžu trefit. Dobrý. Až to uvidíš. Kde jsi se dál? Řekla bych, že tady jsme objevili geologický nějaký super divný velký... Objev. Objev velkýho obra. Jinak kdy jsi prosím tě sebral tu čepici? A jo, nevím. Já chci taky? No taky nemáš. Já a chci. Sedí mě nos lidi, pardon. Dobrý, jenom můžeme pokračovat dál. Jo. Ale prostě tady máme výskyt obrů. Obrů? Vidíte, že fakt existovali. Ale jo, oni existovali. Že tak, tady, no hezky to přeskáčeme. Vidíš, a jo, vy to fakt nemáte. No vidíte, tak jsem VIP. Je. Yeah. No. To nevypadá moc dobře, protože i Maky zývá. Já jsem to chtěl přeskočit, bohcat, ale... Já jsem, Jdeme. Dobrý. Takový plováky tam. Jsme v cajku. Takový vor. Ježišmada, teďka tady máme stříkající... Stříkačku. Ty... potrubí. Jo. Proč stříkáš dřív, sakra? Kurňa taky. Tak co teď? Dobrý. Jsem tam. Checkpoint. Já čekám. Momentálně máme dost fialovou vodu. Teďka si trošku připadám, kdyby jsme byli krotitelé duchu, jak tam je taková ta růžová. Víš, co myslím? Jo, takový ten sliz. Teda tohle je trošku horší sliz. Je, holka umřela. Ale něco podobného to tak vypadá. Takže lidi, když pustíte kohoutek ve vaně, tak tam začne být sliz. Fuj. Fuj. Spawne se to ještě dneska? Já taky si říkám. Dobrý, pojď. Tak jo, tady se nic nestane, tady to můžeme normálně přejet. Pozor, sliz. Kde? No tam z té trubky. Jo, teď pohra. Vylejzal. Jo, a teďka jako... Ježiš, to bylo celkem dost nebezpečný.
No to teda. Dobrý, jsem tu. Ty kráso, on... Maně hned, jak se to dotklo té stěny, tak se to, to despawnulo. Takže aspoň, že jsme vyskočili. Aspoň, že tak. Aspoň, že tak. A momentálně jsme opět na nějaký... Na střeše. Jo. Na střeše vězení. A nesmí se toho dotknout. Jo. A Vašek do toho, co? Stoupnul. Omylem. Takže už asi vím, kdo to vždycky kazí, když jailbreakuje tohleto. Už vím, kdo to dělá, jo? Mašky. A tohle jako mám jako přeskočit jak? Normálně. Tam to... už máš helikoptéru, to dáš, hele. Ty, to je mega vysoký, to je skoro vyšší než já, to byste nepřeskočili. Mám to. Ha. No vidíš. Tak a do helikoptéry a je to. Když byste tam nebyli. Zmizeli. Jo. Byla tam červí díra. Takže jsme to dodělali? My jsme utekli? Ne. Level 5, aha. Ztroskotali jsme. Aha, a Maky opět zývá. Dobrý. A to máme lidi jedna hodina asi, jako odpoledne, chápeme se. No. Doplňuji kyslík. Dobře, tady jdeme teda přes elektřinu, tady někdo hodil bungee jumping z elektřiny bez lana. Až tak? No, no, jasný. Je vyskáčet, ježiš, tak to je hnusný. To je hnusný. A jdeme sami. Takže jdeme zase do nějakého... Takže my jdem do... Z dolejška jdeme nahoru, z troskotan a zase jdeme dolů. Mhm. My jsme už třikrát potrubí. No. Což asi bych nechtěla být tolikrát potrubí. Jako reálně se mi jako chce být třikrát za den v záchodu. No, v podstatě. Navíc tady ti to tleje v záchodě, ne? Fuj. Fuj. Hele, umíte si to představit? Já jo, je to pěkně nechutný. Nedělejte to. Mrňamak, já se tam nemůžu chytit. To jsi tak mrňavej? Mně to nejde. Pojďme, ale to fakt, to nejde? Ne, to dáš hned na poprvou. No, dobrý. No, vidíš. To jsem musel otočit přímo k tomu. Hustý. Podle mě už možná konec, ne? Jo. Aha. Tady řvou na nás, my se vzdáváme. A jdeme furt blíž. A teďka ukradneme auto. Alcatraz. To je jedna budova v míře. Okay. Jsme opět ve vězení. No tak to je pěkný, takže se musíme znova zase dostat teda odtuď. Jo. A prý máme u té pomocí nějakého záchodu. Pomocí nějakého záchodu? Ale já jsem... Tady nic. Taky ne. Támhle vidím vylitej záchod, pojď za mnou. Jo, už ho vidím. Když to je divný, jak my nechodíme. Počkej, a to taky není to, co chceme. Aha. Taky nic. Záchode. Jo, tady. Ne, tady jsme vyšli odsaď. Tak to bude nějaký záchod dole. Tady páčidlo! Kde? Dole. Pane, to jsme měli najít, no. A kam ho použiju na ten záchod? Já ho nemůžu sebrat. A nemáš ho už dole? Jo, už jo. Podle mě na ten záchod, který je vylitej. Jo, jo. Já už tam do toho tříská. Jo, už. Dobrý. Takže znova. A opět a jdeme... už jsme zase v záchodě. Ty vogo, teďka Maky malem spadla. Fuj. A tudy asi. Jo, já jsem si uklidila svoje páčidlo. A opět lidi, my nechodíme. A zase do trubky. Ty vogo. Jako, je to docela zajímavý teda obíčko, musím říct, že ho předělali, já si ho pamatuju úplně jinak. Samý trubky. Samý hnusný trubky. Prosím tě, můžeš mi říct, přidej tohle. Dobrý. Ježišmarja, to se hejbe. Jsem tam. To mě trošku překvapilo. Stále nechodíme, jenom po žebříku chodíme. Ne. Jo, tady už chodíme. Ne, tam bylo asi nějak divně to tam daný. Už chodíme. Máš to? Jo, taky už chodím. Dobrý pecka. Teďka tady máme krásný... Tu tak to je hnus. No. Nějak se tomuhle tomu říká, ale už nevím co, jako jak.
Řekněme, že to bude mlýnek, jo, na maso. Drtička? No, v podstatě, jo. Mlýnek na maso, to by bylo taky dobrý. No to teda. Sakra, možná... zase chci zívat lidi, pardon. Možná už budem nahoře. Pardon, asi kdo zívá se mnou, tak vás je asi hodně. Oh, někam jsme se dostali. Jo, do nějakého skladu. Jo, ven, pecka. Trubkama. Trubky nám pomohly, lidi. Trubky nám pomohly, tak si vem, že jak dlouho bys musel chodit těma trubkama, než by se sem dostal. Pojď. Ano, se s tím něco stane? Jo, aha. Klikni na to. Já právě čekala, radši jsem nešla já. Chápu, ale. Ježíš. Teďka dokonce tady máme asi radioaktivní věznici, bych řekla. Toxický odpad. No, trošku to tak vypadá, jo. Vidíte? Radioaktivní. Hobbit umřel. Chudák. Ty jsi umřel taky? Jo. Mokina. Tudy? Nebudu to... Kudy? Vůbec nevím. Ono jich je tady celkem dost těch dveří, jako vážně. Neříkej mi, že jsem sem došla úplně zbytečně a jsou to, nebudou to tamhle ty dveře. Tady. Jo. No, teďka jsem to chtěla říct. Úplně zbytečně někam jdete, abyste zjistili. Ha, tam nemůžete. Elektrický křeslo. Jdem se zelektrizovat. A sakra, zapnout to nejde, to je škoda. A opět jdeme okolo trubek. Ano. Já. Teda trubka. Takže tahle ta, ne? Budete pokusní králíci? Takový to, když neskoušíte, která to je. A tahle. Dobře. A ještě tahle. Ok, tak super. Jednoduchý, viď? Jo. Když to udělá někdo za tebe. No, přesně. Tak, přes jídelnu, jako vždy zase. Ha, dostali jsme se sem. Krása, teďka mi řekněte, co je tady vylitýho. A je to žlutý. Omastek z hranolek. Omastek z hranolek, fuj. Že lidi? To bych nechtěla mít. Co si budem, až jednou lidi budete mít nějaký friťák, to je humus. No nic, jdeme tady opět do dalších dveří. A třeba co je tohleto? To je... No... Nevím. Ketchup. Jo, teď jsem byl ketchup. A? Jsme venku, jo! Ok, a Maki zase chce zívat. Je hrozný. Pardon, tohle bylo fakt velký zívnutí. To já bych si měla dát přezdívku něco se zíváním. Makanda zívanda. Ne? Já se nebudu vyjadřovat. Co to bylo? Jak kdyby to byla nějaká uspávací šupka nebo něco takového. Solitary konf... Děláš si legraci? Má to cenu z toho utíkat, když se tam znovu vrátíme? Prý máme... dobře, utéct tudy. Zdrhám. To po kolika tý lidi dneska už zdrháme z vězení? No co nevím. Po hodně dlouhý, asi už po čtvrtý bych řekla, když už je to 40. stage, tak typuju, že každý utíkání je 10. stage. Spíš pátá. Nebo každý jako zatčení, takhle. Každé zatčení je 10. stage. Ale my utíkáme se z ní po třetí. Jo, teprve? No. Prý teprve. Teprve? Mě to, ježišmarja, tady dokonce má nějakou lávovou, lávový tom. Lávová zóna. No. Dobrý, jsem tam. Musí to být tak daleko od sebe, to je takové jako ošklivé, bych řekla. Fuj, zahrajem si basket? Záchody. Zase. A jdeme opět dolů, do bílé místnosti. Zase do trubek. Zase do trubek určitě, no jasný. Hele, toto video by se mohlo jmenovat, že do trubek a zpátky. No. Že by? Pláž? Kecáš.
nepůjdeme radši do vody, já už radši tu helikoptéru nebudu zkoušet. Tak na to jsem fakt zvědavej. Myslím si, že se ještě něco... Ne. Ne? Ne, nesmí. Tak když se utopíme ve vodě, no bože. Prosím. Vypadá to, že ne, že jsme to asi zvládli. Teda mě by se líbilo nejdřív se vyčvachtat v té vodě. Zvládli jsme to. Jo. Krása. Možná bychom to přežili nějak a utekli z nějaké věznice. Asi spíš ne. Co to tady máme? Nevím. Počkej, ale pokračujeme dál. Jdem dovnitř, Machina zazývá. Opět, ano. Jo, i nakonec. Dobrý, takže to je nějaká naše jako bejska, bych asi řekla. OK. Já si myslím, že tady bychom to mohli krásně ukončit. Doufám, že se vám to líbilo, mě moc. Utíkali jsme Rourama s... Nebudu zprostá. My se vidíme do všeho videa, takže se mějte krásně a čus. Čus. Bože.